jsem a s pyrotechnikem korbu vozidla, kde se nacházejí simulovaně tedy nebezpečné látky, které mohou ohrozit přítomné osoby, které jsou zde shromážděné. Probíhá kontrola, probíhá nastoupení zpět do vozidel. Vy budete mít možnost, ještě znova upozorním i na riziko výbuchu, bude prováděna delaborace, tedy výbuch, řízený výbuch pyrotechnikem. Máme tam k dispozici těžký balistický štít, díky kterému by byl chráněný vlastně ten tým, který by se té části zúčastnil a byl by přítomen. Takže pyrotechnik vám zápětí ukáže, bude odpočítávat, bude to elektronicky na dálku řízeně odpalovat, kdy tedy všichni se tedy stáhnou do nějaké bezpečné vzdálenosti pro vás, pro diváky. Je to samozřejmě jenom řízený odpal, on si to půjde teď připravit, nachystat a vy máte možnost mezi tím i zblízka si prohlídnout tu naši speciální techniku, kterou samozřejmě ne úplně rádi ukazujeme, ale pro vaše oko diváka máte teď možnost vidět právě zblízka to vozidlo T-CAT v celé jeho kráse, případně i naši vnitřnou plošinu. Pokud vidíte naši kolonu, která takto jede a svítí, berte to tak, že většinou se děje něco velmi závažného, takže i vás jako řidiče žádáme, abyste nám skutečně dělali prostor na té cestě, aby jsme mohli bezpečně a rychle na to místo dojet. Podle mých informací pyrotechnik už tedy je připravený, ukazuje tedy, odpočítává, bude odpad. Řízený odpal toho nebezpečného předmětu, finální kontrola, která určitě zajistí, jestli to všechno bylo správně delaborováno a odstraněno výbuchem. A finální tedy spalení věcí, postavení vozidel do finálního defile a nám se vozidla tady budou stavět do tedy té slavnostní přísahy, do toho slavnostního aktu, kde opět ještě budete mít možnost se na ně podívat. Takže já bych poprosil o potlesk pro oba týmy žilinské i moravskoslezské zásahové jednotky. Samozřejmě to, co jste tady viděli, je pouze taková třešinka na dortu, abyste měli přehled, co všechno jsme schopni dělat, pracovat, ale ta naše práce je většinou skrytá a to finální, ten finální zákrok, to je velmi rychlá záležitost, kterou většinou není až tak úplně vidět nebo myšleno směrem k veřejnosti. Takže já děkuji vám, divákům, doufám, že si dnesní den užijete, předávám slovo kolegovi, moderátorovi a vám všem přeji ještě jednou krásný den. Naschledanou. Dámy a pánové, děkujeme. Viděli jsme další velice dynamickou ukázku na zemi. Vozidla právě teď se nám řadí za parkování, protože za pár okamžiků se můžeme těšit na premiérovou záležitost. Uvidíme vůbec poprvé.